se vidíme moc Mati, ukáž. dnes tu jsme s mojí sestrou. No, na YouTube se asi bude jmenovat Kočík. No, takhle vypadá moje sestra. Řekni pozdrav. Ahoj, Stáš. Vítám vás u nového videa. No. Takže tohle je jenom na poznání mojí sestry. Ukáž. Já nejsem já. No vidíš, no. Ale já jsem jinde, kde se mám pamatovat. No vidíš, takže. Počkej. Terko, takže tohle je test jsem na viděl. sestru. Takže Terko, hrála Já tam vidím, jak se Terko, hrála jsi někdy Five Nights at Freddy's? Ukáž. Terko? Sáváš. No, Terko, máme pro tebe otázku. Já to nevidím. Terko. Já to nevidím, pojď. Terko, mám pro tebe otázku. Hrála jsi někdy Five Nights at Freddy's? Aha, ne. Hrála? Jedničku? Počkej. Terko, hrála jsi jedničku nebo hrála jsi všechny díly? Terko, nech to. Hrála jsi všechny díly? Já na to nevidím. Vidíš už. Hrála jsi všechny... Mati, Terko! Hrála jsi všechny díly Five Nights at Freddy's? No super. Hrála jsi někdy... Počkej, mi to nabíjá. No. Terko, řekni. Terko. No, takže tohle. No, říkej. Na to jsem ten den žlouté. No, vidíte, jak je šikovná. No, takže tohle to asi bude vše pro tohle video. Jenom všechno, tohle to bylo jenom pro poznání naší sestry. Tak čau, řeknu pozdrav. Ahoj, holky. Tak už se vítáme, ahoj.